Ahoj, jsem další videjka tady z unboxingu Meta Quest 2, nebo Oculus, stará značka Oculusu. Je to vánoční unboxing mého vánočního dárku, co jsem dostal. Je to vlastně Meta Quest 2, jak jsem říkal, je to virtuální realita. Máme tu lepší variantu 256 GB. Tak zde máme, co najdeme v boxu. Máme tady, že tam potřebujeme k tomu Facebook účet. Dále zde máme tady nějaké hry, tady máme hlavně Beat Saber, který k tomu je zdarma, pokud jste si koupili taky VR, tak do konce tohoto roku máte Beat Saber zdarma, což je $30 hra, která vlastní služba Meta. Tak máme high level hardware, easy setup, to je pravda, že je jednoduchý. Nepotřebujeme tady žádnou konzoli, počítač, nic nepotřebujeme k tomu, aby jsme to zapli. A back VR je to kompatibilní se starýma hrama, který měla Meta. Potřebujeme k tomu wireless internet network a Facebook account a smartphone, co všechno máme. Takže máme mít toto imported for age 13 and up, to splňujeme. Máme takovýhle super sticker. Doufám, že se vám to moc neleskne, takže jdeme na to. Kvalitka, tak to jdeme řešit po staru. Takže jdeme na to, udělali jsme si tu folii, takže tak už jsem měl tady nějak vysunout, asi. A takhle, abyste to lépe viděli. Meta Quest. Na krabici tady nic nemáme. Tak, tady máme teda tu důležitou krabici, tady logo Meta Quest 2, je to z recyklovaného kartonu. Máme takovou nádhernou ikonku, tady máme QR kód, super. Takže jdeme na to. 3, 2, 1. Oj, už to vidím. Nice, tady to máme. Tada. Tak, mám tady nějaký návod. Tam je, jo, něco by se to asi v tom nehýbalo. První ovladač. Nice. Je trochu zaprášen. Nice. To je pěkný. Abyste to lépe viděli. To lépe nasvícený. Mám tady kontroler, tlačítka, touchpad a Oculus logo. Tady mám Meta logo. Zajímavý, že tady je Oculus logo a tady je zároveň Meta logo. Takový zajímavý. Máme tady virtuální realitu, ale podíváme se tady v té krabičce. Máme nějaký návod. Návod. Bohle návod, jako vážně. To mě tam nezajímá, vlastně něco má jako návod, jasně nic není. A máme tady adaptér a dívám se, že tady máme, proč tady máme tu americkou verzi k tomu, to je divný. No, USB-C na USB-C kábel. Tak tohle se mi moc nelíbí, budeme si muset koupit adaptér. A nebyl to asi nějakou jináčí nabíječku, protože vypadá, že by to aspoň nějaký něco speciálního. Sice je psaný, že to musí nabíjet pouze jenom tady tímto adaptérem, ale takový hezky kompaktní, malinký, to je dobrý. Jaká štve mě teda tady ta americká zástrčka. USB-C na USB-C kábel. Zbalíme si ho. Má asi metr, a má metr. Jdeme si vyndat tu hlavní část. Tak máme tady takovouhle věc, kdo nosí brejle, tak si to může nasadit. Já brejle nenosím, takže to nepoužiju, nosím prodlužovač. Tak, takhle to vypadá. Tady něco na tom? Dobrý, nemám, tady logo Mety. Takhle to vypadá, tady máme něco, jo. Silikon cover. Máme silikon cover, který si na to nasadíme. Tak, zdále tady máme, jestli můžeme nastavit lenses. Doprava doleva. Tak, tady dáme to. Až je pěkně zabalený. Tak, zdále tady máme napsané, že na to nemá být slunko a že to má být čistý, na to nemá být žádná tekutina. Ok, to si všechno tam dáme. Pěkná textilie. Hned měl by se to prý nějak dát sundat. Ano, takhle se to dá sundat. Máme tady Meta Technologies. Spakneme to na to zpátky. Jinak existuje na to takový speciální elite strap, který já k tomu nemám. Ani ho s tím jako nepotřebuji, ale možná si ho budu kupovat někdy. Takže máme tady takovou nádhernou šípečku. Tady to jdeme nějak šikovně od toho dělat. Tak. Nice. uděláme. Odlepíme si tady z detektoru. Druhý. Nice. Tak, to vypadá dobře. Tak máme to na dvojce, což si to dobrý. Tady takovýhle číslo zde je. Vypadl vlas. Tady je takový číslo, kde se nastavují ty čočky od sebe. Jdu tak na trojku. Na dvojku, anebo to jde ještě na jedničku. Tak, my máme USB-C a AUX pro sluchátka. My máme mikrofon, aby nás bylo hezky slyšet. Tady druhý mikrofon. Plus minus zaslumení, indikátor, power button. 4 tady kamerky. Zde by měl pravděpodobně být někde výfuk ventilátoru, tady ze zhora. Tady dole by to mělo nasávat, tady by to mělo vysávat. Nevím, jak to přesně funguje. Zde máme reproduktory, tady schované v těch nožičkách, které se dají takhle s nima hejbat. Tak asi tady tohle to odcvaknu, takže to vypadá bez toho. Odložíme si to zde. Nasadíme si na ten silikon protective cover, nějak šikovně na to nasadím, jestli budíte střih. Tak máme to na tom nasazený, jak jsem to povedl nasadit, taková, je takový PVCčka, takový hezký, máme tam ten malý, tak je takový měkký, když jsem mohl potit obličej, je to furt příjemný, docela pěkně. Se dá přesto vidět, když si to dáte na oči, nějak mi to nebrání ve výhledu. Zde tady máme tady tohleto, což se tak na to nasadí, když jste měli brýle, tak o tohle vám to prodlouží, tak se na to nasadí a máte. Tady tohle ten kousek vlastně, co jsou brýle, abyste se nedotýkali těma čočkama k tomu, tak to, on to vlastně těmu pomůže. Tak asi tady tohle uklidím. Tak, když to uklidíme, Meta Quest 2, super. Tak ještě to bude samozřejmě dát ovladač, na se hnedka podíváme. Zde si nasadíme ten protect cover. Nějak takhle. Existují na to příslušenství v Bobo VR, a to si všechno řekneme v tom speciálním dílu o příslušenství. Takže kdybyste měli větší hlavu, jo, tady to máme na nějakou nálepku, tak to vlastně takhle odlepíme, přitáhneme si to, ale to až na hlavě všechno. A tady máme takovýhle vypásky, se ji odsunou a prodloužit, protože tak máte velkou hlavu. Já si to samozřejmě musím zvětšit. Tak, už to mám hezky vyřešený, takže akorát tak, aby mi to akorát hezky sedlo na hlavě, super, takhle moje obvod hlavy, kdyby to někoho zajímalo. Mám docela z velkou palicu, mám na výšku. Tak, odložíme si to sem. Zde máme livý uvladač. Máme takovou hezkou blbost, takže jsme oddělali tady na ten pásek. Tak, dáme na baterku. Tak, dáno. Baterka nám teďka funguje na tom ovladaču, takže teďka byste už měl tak nějak snímat pohyb. No to je nějaký zajímavý. U krabice se nám to utrhlo, tady se nám to tak divně utrhlo. OK, tak taky vyndáme. Tak takhle se můžeme sundat, zde máme baterii nějakou. Mercury Ultra Alkaline baterka. Já tam potom dávat nebudu, já tam dávat nabíjecí baterie. Tady máme indikátor, to je pravá, tady to je levá. Drží se to nádherně. Tady tohle to máme tady, bychom to dali kolem ruky. Tohle, když vám to nevylítne z ruky, nějak omylem, tak asi dobrý. Tak, aby se to dá hezky odložit za ty prstence, což se mi líbí. To je takový nádherný. Tak, já to teďka tak já mám, tak já to teďka musím zapnout a podívat se, jestli to bude si jen nabitý nějak. A nějak vyřešit toto. Tak zapínáme. Já to zapnul logo Oculusu. Oh yes. Mám to rozmazaný. Máme tady párovací kód a já se teďka budu muset spárovat. Zkontrolujte si odsvětněte si, jestli tady vidíte obraz jasně. Ano, a to je ono, což já mám přesně tak, že to potřebuji mezi očima. Teďka to vidím úplně superově. Tak, tady je hezký instrukční návod, ale to vám všechno musím dělat přes aplikaci, takže já si odložím uvlazeče, nepodložím je blbě. Sundám si to a já si teďka musím nastavit mobilu, si to propojit přes aplikaci Oculus, nebo už by to měla být Meta, ale v App Store nebo Microsoft Store, tam v Google Play najdete to jako Oculus, takže jdu na to, já se jdu nastavit, takže uvidíme se asi až někde ve VR-ku, to zapnu na nahrávání. Ale jsme společně, jo, nějakou tečku, doufám, že mě dobře slyšet. Zapasnu tady startup. První krok, Vítá vás Oculus. Po této prohlídce budete připraveni k průzkumu. Nejprve se seznámíme s ochranným systémem. Rozhlédněte se kolem sebe. Tato mřížka je ochranný systém. Ano, víme. Tato mřížka ukazuje hranice vaší herní oblasti. Nepohybujte se mimo ní, ani se mimo ní nenatahujte. Teď je čas se seznámit s ovladači Oculus Touch. Teď zkuste svými palci stisknout všechna svítící tlačítka. Zkuste si pohybovat páčkami. Páčky lze také stisknout jako ostatní tlačítka. Dále ukazováčky stiskněte spouště na vašich ovladačích. Nahmatejte tlačítka na rukojeti a stiskněte je prostředníčky. A teď si vyzkoušíme, co všechno vaše virtuální ruce zvládnou. Stisknutím a přidržením rukojeti prostředníčkem zatnete pěst. Přidržením rukojeti a zvednutím ukazováčku můžete ukazovat. Teď použijte ukazováček ke stisknutí tlačítka před vámi. Pokud chcete zvednout objekt, stiskněte a přidržte tlačítko na rukojeti prostředníčkem. Uvolněním tlačítka na rukojeti jej upustíte. Vaše virtuální ruce umí téměř vše. Do toho pohrajte si s některými z těchto položek. Vypadá to, že se do toho začínáte dostávat. Vyzkoušejte si jich ještě pár. Až budete připraveni prozkoumávat nové virtuální světy, vložte kazetu do konzole. To máme, tam třeba... Tak a my se vidíte takovou točku, nebo tady vidím, tady si vidím jenom točí. Mercury, to je headset, super. Až budete připraveni prozkoumat jiný virtuální svět, vložte kazetu do konzole. To raketu, prostě tím jsem doxít. Já už nevím, jaký tady bude absolutně žádný zvuk. Vůbec nevím. Nevyberte zbylo. Až budete připraveni tuto prohlídku ukončit, vložte výstupní kazetu. Základy jsme zvládli. Je na čase prozkoumat, co virtuální realita nabízí. Přejeme příjemnou zábavu. Tak takhle vypadá můj home, co jsem si nastavil, možná stáhne, nevím, jestli mi to stáhne, ale doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidíte brzo i to, jak jsem to vlastně teďka unboxoval, uvidíte brzo i jedno videjko z toho, to je to pěkné město, jedno videjko z příslušenství, tady vidíte mají sedačku, taky sedačku a stůl jsem si tady nastavil, takhle můj velký počítač, stůl, nevím, jestli to uvidíte, nevadí. A je to hezký vlak. Takže brzo zanedlouho vidíte nějaký vidíka, třeba z Beat Saberu nebo něco takového, od čeho začneme. A doufám, že se dnes jakkoliv líbilo tenhle unboxing. Vydám to co nejrychleji, takže možná uvidíte to ještě tento rok. To uvidíte, kdy to natáčím, to je ten vánoční rok. A příslušenci uvidíte možná taky, to taky možná vyjde do Silvestra, anebo možná vyjde až další den. Doufám, že tady teďka fungují dobře ty mikráky. Tak, mám zde headset Meta Quest 2, nebo staré Oculus Quest 2. Neboli úkol 2, jak se dá přeložit, jak to je většina webů a překládá se, je to vlastně virtuální realita, jsem s ní spokojený, co jsme teďka mohli vidět ten unboxing, jak jsme to rozbalovali, teďka jste mohli vidět něco z toho VRka, bylo to ve formátu 4:3, pokusím se do příštích nějakých videích to nastavit tak, aby to bylo 16:9, aby to nebyly takové čtverec, protože teďka mohli vidět na stranách černo, tak to tak nějak omlouvám, musím to ještě tak nějak šikovně nastavit, protože ten headset prej natáčí takhle 4:3. V tom headsetu protože zaznamenává jenom jedno oko a ne jako celkový obraz dvě oči na jedno, že by to dělalo 16:9. Ne, tak není, škoda, nevadí. Než brzo těšte nějaký videjka, určitě že těšte zanedlouho vyjde videjko s příslušenstvím k headsetu, co jsme vlastně tam mohli mít, co k tomu všechno mám zatím a funguje to zatím dobře, jsem to zkoušel a můžu tady ukázat jednu takovou věc, možná ji vidíte, možná ne na tom headsetu a to je všechno u toho videjka, doufám, že tohle videjko se vám bude líbit. Náč, ještě si ukážeme, jak vypadá ta aplikace na počítači. Tak... Ukážeme si aplikaci Oculus, jak můžete tady vidět. To je vlastně aplikace Oculus na počítači, stáhnete si, jmenuje se Oculus, jmenuje se Meta, ale tady ještě logo Oculusu. Tak tady nějak, takhle nějak to vypadá ta aplikace. Máme zde zařízení, vlastně to je na Oculus, mám tady propojený, teďka vidíte nepřipojený, protože mám připojený s počítačem přes USB. Tak potom dále si zde můžete nakupovat hry. Třeba vidíte Beat Saber, ten já mám koupený. Musím ho koupit ještě jednou asi, nebo nevím. Vlastní se pouze jenom na Oculus a ne na Apple, na to dá se taky koupit, ale to je mnohem lepší si to koupit přímo do Oculusu. Než pokud si budete kupovat hry, tak to kupujte si to přes mobilní aplikaci Oculus, nekupujte si to přes aplikaci na Oculusu. Jdeme se přesunout zpět. Tak ta aplikace vypadá jako celkem dobře, spolehlivá, připojení taky celkem super buď Air Link, anebo připojení přes kábel. Musí být ale USB 3.0 nebo 3 a vejš, je to by klidně 4.0 už, co existuje, ale ten kábel zatím ještě se nedá sehnat. Pokud se možná na tohle video někdo dívá si tak před, tak za půl roku, tak možná ten kábel už existuje. Zatím ještě není volně distribuovaný pro lidi. Já zkoušel jsem to hrát jak přes Air Link, tak přes ten kábel. Samozřejmě přes ten kábel to je mnohem lepší, ale musí to mít fakt ten USB 3.0. Zkoušel jsem tam na USB 2.0, je to fakt pozdná, to je 400 MB, co ten kábel má. Není absolutně vůbec dobré. Jinak tady originální kábel Oculus Link, cable samozřejmě za 3 500. Dá se sehnat tady levněji, ale jo, třeba za to stojí, máte úplně bezproblémový provoz. To jo, ale na ty kábly, co uvidíte v příslušenství, který uvidíte tady nahoře v ičku, tak na to se těžce, protože tam vám ukážu, jak to vyřešit alternativně za levnější peníze. Kromě toho Air Linku jako bezdrátového, když pokud máte dobrý router, to si koupíte pořádný router, anebo tady tímto kabelové řešení, co si ukážeme v tom videjku. Pokud chcete, můžete dát like, odběr, zvoneček, popisku máte link na zakoupení tyhle virtuální reality, nějaký věci k tomu, co tam ještě tak můžete, dám nám do popisku jak tu 128 GB, tak 256 GB. To je všechno u tohle videa, zatím ahoj.